si pamatuju na svoje první hraní, na večírku. A já jsem měla připravený 4 písničky. Měla jsem prostě mi to plně takový krátký vstup. No a pak jsem tam nastoupila a strašně se jim to líbilo. A prosili mě, ať hraju ještě. A já jsem hrála celý večer pořád dokola ty 4 písničky. Ale jim se to děsně líbilo, jo. Většinu mýho repertoáru tvoří ty populární písničky, které každý zná, každý si je může zaspívat, jo, a řeknou si, to je moje oblíbená písnička, jdem trsát. Ale pak zase třeba já mám radši trošku jiný žánr, takže si tam chci dát i ty svoje. To opravdu není jenom o tom, co hraju, ale je to o tom, jak to prožívám a co předávám dál v rámci té své energie. A tu energii vlastně vrací i to publikum a to si myslím, že je na tom to nejdůležitější, že opravdu potom vzniká takovej energetický vír. Ta hudba nebo vůbec to hraní na saxofon není jenom o té radosti a o tom veselí, ale je to o tom, teď se musím zamyslet, abych to nepo***ala. Vyjádření toho současného okamžiku. Toho momentu, jako zintenzivnění toho momentu, který se právě odehrává. To hudba dokáže. A to mě na tom strašně baví. Vystupuju hlavně na večírcích, ať už to jsou soukromé akce, různé narozeninové party, hrála jsem v obýváku například v jižních Čechách daleko jako překvapení mamince jednoho klienta. Ty svatby, to jsou moje hodně oblíbené události, na kterých si ráda zahraju, ať už obřad nebo potom tu večerní party. Ještě pohřby hraju, to jsem zapomněla říct. Tady teďka běží můj e-mail. Ne, fakt budu ráda, když se uvidíme a když mi pomůžete splnit můj sen a věřím, že tím spousty z vás můžu udělat lepší den. Velký zážitek.